číslo. Bez problémů, nikdo se nezranil, žádné velké zranění tam nebylo. Pár puchýřů a myslím si, že to počasí, když nebylo, nebyly tam také vedra, jak jsou tady, tak bylo tak akorát, myslím. Ono je to každý rok stejné. A vlastně ráno budíček brzo a šlo se běhat na pláž, šlo se běhat, plavat a potom až se šlo na snídaní a potom byla další fáze na fotbalovém hřišti a tam různá vytrvalost nebo sprinty nebo cvičení s vlastním tělem a potom vlastně jsme měli volno, takže jsme si užili i volna a potom odpoledne tenis a letos byla změna i že jsme hráli beach volleyball. No tak přijeli jsme a nebylo tam takové vedro, jak třeba bývalo nějaké jiné roky, ale dva dny tam bylo vedro, ale jinak tam mají párkrát zapršelo, ale na to trénování bylo ideální počasí.